Vladimír Brož, známý jako Vladimír 518, který během 2 týdnů prošel podél dálnice D1 z Prahy do Brna a na Karlovarském filmovém festivalu představil nový dokument o PSH, je hostem DVTV. Dobrý den, zdravím vás. Dobrý den. A dálnic na dálnici podél dálnice, takhle začíná vaše zpověď z cesty podél D1 v časopisu Reportér. Kolikrát za těch 14 dní jste si řekl, že dál už nic opravdu není? Já vlastně všechny tyhle jako experimenty nebo akce, tohle jsem vnímal jako uměleckou akci. To nebyla nějaká jako procházka nějakou krásnou romantickou krajinou. Naopak, ta motivace byla na rozdíl od třeba Santiago, co chodí lidi a hledají vlastně ty poslední romantické kouty na tomhle kontinentu, tak jsem si řekl, že se podívám peklu jako do očí, no, protože myslím si, že dálnice je opravdu jako civilizační symbol. Do toho D1 je pro mě symbol jako problémů České republiky, malosti mezi Prahou a Brnem, Brnem a Prahou a tak dál. Takže to dál nic je spíš hledání sama v sobě. Jakože já jsem tam šel na opravdu takovou jako civilizační kritickou pouť, dejme tomu, ale hlavně i sebekritickou pouť, protože mě zajímalo, jako, nebo zajímá mě vlastně hrabat v sobě, jako hledat jako svý nový limity, svý nový pohledy. Takže co jste o sobě zjistil tady během téhleté pouti, kterou jste nazval i antipoutí? Nic milýho. Já jsem jako věděl, že to nebude procházka růžovým sadem a mimo to, že se ve mně utvrdila taková jako skepse civilizační, protože mám pocit, že to, jak si vykládáme svou aktuální pozici v hierarchii jako přírody, krajiny, tak myslím si, že si ji vykládáme špatně. Jo? Že to je prostě všechno strašně sebestředný. Že to je ten antropocentrismus v tom jako nejhrubším zrně. A to samé se týká i mě. Jo, já prostě už odmítám přemýšlet v rozměru my a oni. Jo. To je, myslím, i jako poměrně velký problém současného střetu mezi takzvanýma ekologama a lidma, který zastávají jako nějaký prostě, dejme tomu, civilizační průmyslový názory. Že to jsou dva tábory. Já si myslím, že jsme jeden tábor. A to se týká úplně všeho. Čili ten typický příklad, kdy jsem to nejsilněji pocítil, bylo, kdy jsem na jedný z těch 20 benzínek, kde jsem měl nějaký oázy takovýho, že jsem si dočepoval vodu a dobil všechny mobily. A dobil jsem si spíš foťák a audio rekordér a samozřejmě mobil, to je jasný. Tak jsem takhle z dálky si všimnul, že na tu pumpu přijela jedna známá česká punková kapela, nebudu jí jmenovat, to bych je nevtahoval tady do té svý nějaký úvahy. A i oni, ty pankáči, byli úplně totožní jako všichni ostatní. No. Takže taková ta představa, že se tady v rámci toho civilizačního šrumce odsunu někam na okraj a budu mít pocit, že já jsem ten alternativec a že žiju líp než ostatní, si myslím, že je úplně vlastně marný, protože všichni jsme součástí tady toho civilizačního kotle, který neuvěřitelně silně dominuje v té krajině. A myslím si, že nejenom vůči krajině, ale i vůči zvířatům a tak dále. A má v té vaší cestě z Prahy do Brna podél D1 být i nějaký vzkaz směrem k lidem? Jakým způsobem bychom se měli chovat? Co děláme špatně? I nad tím jste třeba přemýšlel? Já si rozhodně nedovolím někomu takhle něco vzkazovat nebo radit. Jo. Tam opravdu jde o to, že já jsem se na to pokusil podívat spoza toho plotu. Jo, protože jsem jeden z těch lidí, který tam neustále jezdí tam a zpět. Protože jezdíme koncerty, prostě jezdím kvůli výstavám, kvůli věcem. Opravdu nedělám nic jiného, než jezdím po D1 skoro. A neustále mě přitahovalo vlastně vystoupit sám ze sebe, podívat se na to zvenku. Je to v podstatě jak nějaký transcendentální drogový zážitek, protože člověk najednou zpomalí do úplně jiné rychlosti, do rychlosti chůze, která je ještě stížená tou naprosto nepropustností k té krajiny. Ta krajina vůbec není vymyšlená pro kohokoliv, kdo nesedí v autě. A v tu chvíli, kdy se na to člověk podívá poza toho plotu, tak vidí tu jako super totalitu v tom chování se naší civilizace v určitý krajině. Je to prostě jenom transitní jako linie, kolem který dalších 500 metrů na každou stranu skoro nejde žít, tak je tam skoro nic nežije. Jo, a když tam něco žije, tak ty zvířata, když nejsou rozšmelcovaný někde jako v příkopě, tak neslyšejí třeba, jo, že prostě člověk se dostane k srně na 5 metrů, která ho se z dálky neslyší, protože to tam kolem ní sviští. Jo. Další problém jsou, myslím, ty monokulturní lesy. To prostě dávno nejsou lesy, že? To jsou vlastně plantáže, jo, prostě nějakého dřeva. A ještě jsou
ještě jsou napadený tím kůrovcem, takže je to vynásobený. Takže v tu chvíli, kdy si člověk jako ustele ten svůj malý srandovní tábor v tom vykáceném lese, tak opravdu jako má pocit absolutní apokalypsy. Protože v tu chvíli, kdy jede 140 z Prahy do Brna, zastaví se na benzínce a koupí si pivko a kecá se svýma kámošima vzadu v autě, tak to je prostě diametrálně jiný zážitek. A já prostě momentálně hledám spíš tyhle zážitky z té druhé strany. Prostě potřebuju ten odstup a myslím si, že to je jediná message, kterou bych přál lidem zažít. Podívat se na sebe z odstupu.